se naklánět. Toč to! Ty když jedu ještě Tak to asi moc slavné nebude. Počkej! Jo, já už to dojedu. Dej jí rukavice, ne, ty chytráku. On mi je nedal. Jdeme. Já už je nechci. Jo, tak já to zkusím na druhou stranu. Počkej, to Myslím si, že ti je trošku helfnu. jsem jako to je lepší, to je lepší. Máš tam hodně sílu. Musíš, no. Ha. Až dolů. To nenatáčej. Dělej až dolů jako já. To padá jak švestka ze stromu. Já už nechci. Jo. Je strašná zima. Z čeho? Možná, že to bude z toho, že pod těma kalhotama nemá nic. Když to já mám nevím, dvoje taky punčocháče. 3 svetříky. Nemáš kapesník.